Dobré odpoledne, milí sedmikráskoví diváci. Jsme tady v netradičním čase, na netradičním místě a trošku v netradičním složení. Myslím, že to je nejtěžší možná varianta sedmikrásek, jaká může být. Zdraví vás Jiří a Jiří. Ahoj Jiří. Ahoj Jiří. A teď vítáme taky Dušana Majera a Tomáše Přibyla. To jsou oni. A protože jsou tady tyhle dva, tak je zřejmé, že se budeme povídat něco o kosmonautice, respektive máme kosmonautické téma, a to docela závažné téma, nebo respektive dramatické. A aktuální. A velmi aktuální, protože za 55 minut, možná už ani ne 55 minut, přistane v Utahu, ve Spojených státech, pouzdro sondy Osiris-Rex. Já jsem si nebyl schopen zapamatovat ten název pořád. A možná také ne. A co by se mohlo stát, kdyby ne, tak si teďka ukážeme. Ano, jak by to mohlo dopadnout? Tak, poprosíme video. Přátelé, ještě jednou krásný dobrý den všem. Dneska, jak už tady pochopili, tak jsme tady živě, potkali jsme se živě, čili je to zase jedna z těch událostí, která nevíme, jak dopadnou. Víme jen to, že se nebude nic odkládat, protože teď už sedí v křesle návratového pouzdra mise Osiris Rex pan Isaac Newton a teď už opravdu děj se vůle boží doslova do písmene. V tomto století se vlastně Američané pokusili pomocí automatických sond vrátit dvakrát kosmické vzorky z kosmického prostoru. Jednou to byly vzorky mezihvězdného prachu a komety po přímisi Stardust, po druhé vzorky slunečního větru při sondě, při přistání sondy Genesis. A to skóre je 50-50, 1-1. Teď se díváte na to, jak to vypadalo 8. září roku 2004, když do návratového pouzdra sondy Genesis byla vzhůru nohama nainstalována jedna drobná součástka. Součástka, která je menší než guma na běžné kancelářské tušce. Byl to akcelerometr, který nevydal díky tomu, že byl vzhůru nohama, příkaz k vytažení stabilizačního a brzdícího padáku a ani hlavního padáku a sonda, která měla cenné vzorky, které, prosím, měl zachytit vrtulníky za letu. Vůbec nebylo žádoucí, aby ta sonda se dotkla, co se to stalo, zemského povrchu, tak měla být zachycena ladně vrtulníkem za letu, tak dopadla asi takhle nějak. Čili prosím, nikde není do kamene vytesáno, že to dneska neskončí takhle. Všichni samozřejmě si přejeme, aby to dopadlo přesně tím druhým způsobem, aby na konci bouchalo v Americe i u nás šampaňské, nebo co tady budeme mít nachystané, aby bouchalo šampaňské, aby ty vzorky z asteroidu Bennu byly bezpečně tady na Zemi, protože jejich vědecká hodnota je nesmírná a neskutečná. Tak, děkujeme za takové krátké intro, jak by to snad nemuselo proběhnout. A protože čas nás tlačí, tak začneme, jdeme rovnou k misi? Já musím říct ještě jednu důležitou věc, protože když se podíváte na tu dekoraci, odkud dneska vysíláme, vypadá to, jako kdybychom planetárium brněnské přesadili do nějaké, možná bych řekl, lodi staré. Dřevěné, vypadá jako kosmická loď. A vypadá to jako kosmická loď, ale jsme v Jindřichově Hradci dneska. Planetáriu Hradci. Ano, hvězdárně planetária Františka Nušla. Mimochodem je to tady krásné, je to tady nádherná hvězdárna i planetárium, takže doporučujeme na návštěvu a taky doporučujeme, abyste se totiž, nebo ne, abyste nás poslouchali dneska. Od 9 hodin budeme odtaď vysílat na Českém rozhlasu na všech regionálních stanicích. Tak. Máš to dobře naučené. Že jo, že jo. Tak, ale pánové, jako čas nás kvapí, takže nejdřív sonda? Nejdřív sonda, pojďme na to. Tak, kdo začne s vazbou? Já bych chtěl možná nejdřív pozdravit všechny diváky, protože zatím jsem se ještě nedostal ke slovu, což u mě nebývá tak obvyklý. Za chvilku se dostaneme my dva s Jirkou ke slovu. My máme takový plán s Jirkou, že my prostě odejdeme, a my, nebo maximálně tady budeme pánům dolívat, ale tady máme jeden vzkaz. Zdravím všechny, je skvělé, že pánové Dušan a Tomáš komentují spolu a najednou dva přenosy, kdyby člověk byl vystaven Sofíně volbě dokonce, si představte, tak až tak vás mají rádi. A je to. Tak, pojďte na to. A tam byla ta Tohle to je vysílání zrovna NASA TV, která nám ukazuje, jak to probíhalo v roce 2020, bylo to 20. října, kdy sonda Osiris-Rex klesla k povrchu planetky Bennu, ale já si s dovolením vrátím ještě o pár týdnů nebo měsíců dříve, protože my, když jsme k té planetce vyslali sondu Osiris-Rex, tak my jsme neměli žádné detailní fotografie. Měli jsme snímky z pozemských teleskopů, což byl flek o pár pixelech.
A inženýři NASA předpokládali, že tam na ně bude čekat rovinatý povrch. V podstatě místo, na kterém si můžete vyznačit bez problémů čtverec 50x50 metrů, do kterého ta sonda bez problémů klesne a odebere vzorky. Jenomže když tam sonda přiletěla a začala pořizovat fotografie povrchu, tak se inženýrům v řídícím středisku opravdu zježily vlasy hrůzou na hlavě. Zjistili, že povrch planetky Bennu je doslova posetý velkými kameny a takhle velká bezpečná plocha tam není. Dlouho museli vybírat a museli dokonce upravovat software, aby bylo možné klesnout do menší plochy, kde se může odebrat vzorek a přitom tam nebude hrozit žádné riziko. Já bych poprosil Michala, jestli by mohl pustit video číslo 01. A proměřeně ten software to upravovali za letu, teda jako za chodu? Hele, tohleto je velikost plochy, ze které se odebíraly vzorky. To je 6 parkovacích míst vedle sebe. Ta sonda tam musela autonomně klesnout. Chceš, Tomáši? Jestli můžu. Určitě. Přátelé, tohle to celé probíhalo ve vzdálenosti 320 milionů kilometrů od Země. To znamená, že ten signál tam a zpátky letěl přes půl hodiny. To znamená, ta sonda se musela rozhodovat absolutně, absolutně autonomně, musela reagovat na všechny nečekané situace. Tohle to byl prostě malý zázrak techniky. No a jak tady Dušan říkal, kamenitý terén, já jenom prozradím jednu drobnost, ale mi to nebudeš mít za zlé. Ve chvíli, kdy vlastně to odběrové zařízení se dotklo povrchu, tak pozdější záběry kameny odhalily, že stejně trefili jeden šutr, kamen o velikosti asi 20 cm, žádný obr. A samozřejmě, co bychom čekali, že se to odběrné rameno po něm sveze. Jenomže on se rozdrojil na kusy a ta sonda jim projela doslova a do písmene jako nůž máslem. Pánové, to svědčí o tom, že my, to, co tady načal Dušan, o těch asteroidech s prominutím houby víme. Nevěděli jsme, než tam přiletěla sonda OSIRIS-REx, průměr tady tohoto tělesa. Ten průměr se prostě postupně opravoval o stovky metrů. To znamená, že i tohle je ten důvod, abychom se s podobnými tělesy seznámili, protože to nejsou velké skály, to nejsou obří kameny. To je doslova do písmene hromada stavební suti. Duša, nemáš slovo zpátky, protože tady kolega už se nadechoval, bylo by to nebezpečný. Já odpovím Jirkovi na ten dotaz, jestli ten software opravovali za letu. Ta sonda přiletěla, vstoupila na oběžnou dráhu kolem planetky a obíhala kolem ní několik měsíců. Fotila povrch, vybírala vhodná místa. Takže toho času na úpravu softwaru bylo dost. Nakonec to chytré hlavy vyřešili tak, že sonda během toho klesání fotila povrch pod sebou a algoritmy počítačové vyhodnocovaly, jestli klesá ve správném směru. Jestli ty kameny, které vidí pod sebou, odpovídají té mapě, té optimální trase. A pokud ne, mohla se vzdálit a zkusit to někdy příště znova. Na první pokus, který to zkusili, tak to vyšlo. K tomu se dostaneme za chvilku. Tak já teď sedu, co se děje, tak dosednutí za 44 minut a 15 sekund. Výborně. A taky píšu na Twitteru, nebo na síti X, jak se dneska musí říkat, že ten recovery tým už je tam připraven na okraji té pádové elipsy a všechno zatím běží tak, jak má. Můžeme ještě říct, proč vlastně se ta výprava vydala zrovna k této planetce, protože těch je mnoho. Můžu klidně. Tahle ta planetka je uhlíkatého typu. To znamená, že je to jedna z nemnoha, byť je to početná, ale planetek, které tady vlastně jsou od počátku sluneční soustavy. Ostatní planetky prošly různými změnami. Dokonce z nich máme třeba i vzorky tady na Zemi v podobě různých hvězd, co nám sem přiletí, že? Padajících hvězd, přesně. Jenomže, pokud je to planetka uhlíkatého typu, tak ty kousky, které semka přiletí, buď se vypaří ještě v atmosféře, anebo jsou těžce poškozené a proměněné. To znamená, že my ten původní materiál z doby, kdy vznikala sluneční soustava, vlastně nemáme. A tohle to bude něco neskutečně cenného, k čemu se dostaneme. A zase já se vrátím k tomu odběru. My ten odběr asi dneska probereme ještě 18krát, protože to byl opravdu neskutečně zajímavý okamžik. Ta sonda, když odebírala ten vzorek, tak vlastně měla dosednout na povrch, odebrat, to si popíšeme v zápětí, to nechci ti vystřílet munici. Máme tady plánovaný průběh. Předpokládám, že to budeš mít ty a podrobně nám to popíšeš. A počítalo se, že se dotkne povrchu. Jenomže nejenom, že projela tím kamenem jak nůž máslem, ona jela dál, prostě pod povrch, zajela pod povrch, což bylo taky zvláštní, opět, jak jsem říkal, hromada stavební suti, tohle nikdo nečekal.
Ale díky tomu, že jsme se dostali pod ten povrch, jak jsme vlastně odebrali ty vzorky z asi půlmetrové hloubky. Něco neskutečného. Různé mise mají dva typy odběru vzorků. Buď povrchový, že se díváme na povrch, no ale potom pod povrchem už pár centimetrů je ten materiál úplně jiný a nezměněný slunečním zářením nebo nějakou radiací a tak dále. To znamená, že tohle, co přivážíme a vypadá to, a zase nechci předbíhat, že toho přivážíme hodně, tak by mohlo mít ne cenu zlata, prosím. A pokud si to přepočítáme, když už jsem začala tady hovořit o penězích, tam mi se vyšla na zhruba 1,2 miliardy dolarů. Odhaduje se, že by mohla přivést 1000 gramů vzorku horniny. To znamená, že 1 gram stojí v přepočtu, pokud bychom použili kupecké počty, asi 1,2 milionu dolarů. To znamená, že 1 gram tak zaokrouhleno, pan ředitel Hvězdárny spozornil, zaokrouhleno 1 gram asi 30 milionů korun. Běžná kostka cukru, znáte všichni kostku cukru. Koupíš si zrničko na Hvězdárnu. Za 3 roční rozpočty. No. Běžná kostka cukru váží tak těch 3 až 5 gramů. Takže si představte, taková kostka cukru, která by byla vyrobená z asteroidu Bennu, 100 milionů korun, jen to hvízdne. Tak to není dneska už nic, že? Máme tady otázku, je to zase vlastně k tomu, co jsem se ptal původně já, vlastně jak se rozhodovalo o tom přistání na Bennu. Takže vlastně na Osiris Rex testovali systém podobný tomu, který měl Perseverance, což je vlastně, diváci určitě vědí, to vozítko, co přistálo na Marsu. Neplánovaně, protože původně se to nemělo testovat, ale nakonec se dá říct, že využili ty zkušenosti. Byť byla tam jedna obrovská výhoda v případě Osiris Rex. Oni klesali velice pomalu. Bennu má mizivou gravitaci, je to, já nevím, průměr 490 metrů, tak nějak, takže to... Ten volný pád byl extrémně pomalý, takže sestup trval několik desítek minut na vzdálenost pár set metrů. Díky tomu ten počítač, který na to nebyl stavěný, tak měl dost času udělat všechny potřebné výpočty. U Perseverance, když přistávala na Marsu, tak ta tam opravdu páděla volným pádem, tak jak jsme si to běžně schopni představit. Možná by se mělo říct něco o té planetce ještě. Teď jsme to tím moc neřekli. Blízko Zemi planetka, velikost půl kilometru zhruba, že? To necháme na astronomii a ještě doplním tady Ježiš totiž... Maria. Imperium vrací úder. Já doplním tady tu rychlost sestupu, ta byla kolem 10 cm za sekundu, plus minus 2 cm, takže velmi pomalá. A stejně tak pomalu, jak se přistávala, tak se i vzdalovalo, protože tím, že vlastně Bennu je velmi malé těleso, tak ve chvíli, kdy tu rychlost příliš přidáte, tak odletíte do nekonečna. Ta první kosmická rychlost, to vzpomeňte si na raketoplánety, ty obří rakety, co máme tady na Zemi, Falcony 9 a Soyuzy a Protony a já nevím, co všechno ještě, tak na Zemi potřebuje něco podobného. U Bennu vám k dosažení první kosmické rychlosti, to znamená toho, abyste se dostali na oběžnou dráhu planetky, stačí 17 cm za sekundu. Jinými slovy, vezmi do ruky tenisový míček, hoď ho a dokážeš vypustit družici na oběžnou dráhu. Pokud tak, jak se to mají? Ovšem během toho hodu nezaboříš dovnitřka planetky Bennu. Bennu a ne jednoduché. Jo, to je taky... Dobře, tak Jirka si teda teď nahrál trošku teda na dotaz, tak já tě ho položím. No. Ne, tak my jsme slyšeli, že teda proč se ta mise vlastně vydala k té planetce, že bys tam dal zkoumat jakoby zárodek sluneční soustavy. Taky jsme teda slyšeli, že to je spíš jako, že to není žádný jako celistvý kámen, ale že to je teda spíš drť jako hromada suti. By mě teda vlastně zajímalo, jak to drží jako při sobě. Třením. Gravitací. Velmi slabou gravitací. Než do toho něco napere. Jo? Proto máme tolik různých... Vzpomeňte si na DART. Tak. No a když je to teda jakoby planetka blízko Zemi, tak znamená to, že bychom se mohli jako... Ano, ano. Ona to vlastně blízko Zemi planetky jsou planetky, které se přibližují k dráze Země. Nemusí přímo křižovat, ale můžou se k ní přiblížit. A pokud já jsem se o tom četl, tak... 320 milionů kiláků, to je docela daleko ještě. No to bylo v té době, jo. Ale je to tak, že, co jsem si četl, tak nehrozí nebezpečí, že by se planetka s náma mohla srazit, ale je nějaká nenulová pravděpodobnost, že zhruba asi za 150 let, je myslím 1:7000, že by k něčemu takovému mohl dojít. Čili manželé tiší na kleti už teď. Jsou nervózní, no. Čili někdy mezi lety 2175 nebo 9 a 2199-95, tak tam ta pravděpodobnost, četl jsem dvě různá čísla a planetka se přiblíží k Zemi asi 6x po sobě. Na kříží naši dráhu, přiblíží se 6x po sobě, každých zhruba 6 let a ta pravděpodobnost, že by se dostal na kolizní dráhu je 1:2700 až 1:4100. No. Jo, ale takhle. Tady bych vám rád teda představil Dušana Majera a Tomáše Přibyla ve verzi NASA.
Problikává jim to. Což nám to nebliká. Což mimochodem byl jeden z úkolů mise Osiris Rex vůbec zjistit a zkoumat všechny síly, které na ty planetky působí, protože ono se to zdá strašně jednoduchý. Spočítáme si dráhu na 100 let dopředu, kde pak těch různých drobných proměn, takového toho, jak se říká, že mávnutí motýlích křídel způsobí hurikán, tak v tomto případě je strašně moc. Vezměte si, že ty různé planetky na sebe mírně působí. Působí na ně gravitace Jupitera, působí na ně třeba to sluneční záření. Tak Osiris Rex zkoumal takzvaný Jarkovského efekt, což znamená, že vlastně slunce vám tu planetku osvítí, ona se pootočí a než ty fotony vyzáří, tak se vlastně pootočí, ale už je to ve tmě a funguje to jako slabý raketový motor. Strašně slabý. Ale dlouhodobě působí. Ale trvalý. Přesně. Po desítky, stovky, tisíce, miliony let. A tohle jsou efekty, které sice známe teoreticky, no ale co to v tom kosmickém kolečníku udělá z dlouhodobého hlediska? A takových planetek máme desítky a stovky tisíc. Vzpomeňte si na pana Wericha, jak nám to všechno v té sluneční soustavě klokotá. Tak to je pravda. Pánové, jako 38 minut do okruhu. Pojďme na to, jak měl vypadat odběr. Takže poprosím video číslo 2. Ukážeme si, jak měl probíhat odběr. Neříkám, že tak skutečně proběhl. Nejprve se odhodila krytka odběrné paže, na jímž konci byla samotná odběrná hlava. Nahoře vidíme mimochodem odběrné pouzdro. Hlava se pootočila, aby byla v kontaktní poloze, řekněme vodorovně s povrchem. Sonda měla klesnout. Všimněte si, jak tam byl vyznačený rovinatý povrch. Při kontaktu se otevřely ventily dusíkové nádrže, který vhrknul v podstatě do prostoru pod odběrnou hlavou, měl zvířit ten regolit a takhle se měl naplnit ten odběrný válec, řekněme. Poté se měla sonda vzdálit, roztočit se kolem své osy a změřit odstředivou sílu, aby jsme věděli, kolik tam toho je. Jakmile to kamery nafotily, měla se odběrná hlava uložit do návratového pouzdra, kamera to nafotila, pouzdro se mělo zaklapnout a sonda se mohla vydat k Zemi. Jak je to pouzdro veliký? Průměr asi 80 cm. Jak tenhle stolek? Zhruba, no, trošku větší. Bochlup větší a na výšku nějakých 45 asi. A 42 kg. 40, tam, no. Trošku něco větší, jako já. Tak, ale teď si ukážeme, jak to skutečně probíhalo. Já poprosím Michala o video číslo 03. To už jsme tam teda viděli v podání NASA. Tohle jsou skutečné záběry z kamery, která snímala sestup sondy. A teď si všimněte, bum. Hopík. Docela hopík. Číslo 04, hned si pustíme. Tak, to je z trošku větší dálky. Tak se to přibližovalo, jo? Ano. A tohle je teda reální záběr. To jsou reální záběry, který sonda nafotila. A je to samozřejmě složený, je to teda zrychlený, taky o trošku v téhletý fázi. Já říkám, to trvalo několik desítek minut. Pár jako hromada popela z kamen. Jo. Uhlík, vlastně. Víte, to v tom tohle to je odběrná lokalita Nightingale, která byla vybrána jako finální ze 4 možných. Tady můžete... To je dobrý. Vyklopení vlastně stín. A teď se podívejte, kolik toho materiálu bylo vyvrženo. Tomáš říkal klesání rychlosti nějakých 10 cm za sekundu. A přitom takováhle vyloženě exploze, jak kdybyste tam odpálili ale 10 kg trinitrotoluenu. A kolem lítá ten... Tak. No, a teď si ukážeme právě video 0. To už je 0,5? Jo, to už je 0,5. Tohle... Takhle to ve skutečnosti proběhlo. No, kdyby jsme tam měli nějakého pozorovatele, tak by tohle natočil. Ve chvíli, kdy se odběrná hlava dotkla povrchu a došlo k uvolnění toho stlačeného dusíku, tak v podstatě došlo k vyhození materiálu v okolí a sonda začala klesat. Několik desítek centimetrů se zabořila do hloubky a stále klesala, stále nenarazila na pevný povrch. Je to něco podobného, jako když byste skočili do takového toho bazénu plného míčků, jak jsou třeba v různých zábavních centrech pro děti. To já rád. Je to něco podobného. Tady už sonda poznala, že je něco v nepořádku, protože už dávno měla narazit na pevný povrch, stále k tomu nedošlo, musela zapálit své motory a vzdálit se. Jinak by to vcuclo. Jinak by se zabořila pod povrch. A to ona jako sama vyhodnotila, že prostě... Ano, ten počítač měl v sobě časovač, který měl zjistit, že už v tuhle chvíli se definitivně stlačily pružiny v té odběrné hlavě. On tam měl totiž 5 sekund limit. To je ano. To, co jsme tady už říkali. Počítejte s námi. 10 cm za sekundu se stup. 5 sekund limit, to znamená, dostanete se zhruba ten půl metru pod povrch a podle zpráv NASA se zabořila 48 cm. Takže to vypovídá takhle tak. Já zase navážu na Dušana s dovolením zajímavost, jak tady mluvil o těch 6 parkovacích místech.
tak ta přesnost, s jakou ta sonda dosedla, byla taková, že ten střed té oblasti trefila s přesností minus 92 cm. To znamená, kdyby jsme zůstali u té analogie toho parkovacího místa, tak jsme trefili kufr auta. Na vzdálenost 320 milionů kilometrů. To je, jak vždycky říkám, to je černá magie tohleto. S tím za mnou nechoďte. Přátelé, 32 minut. Ano, tak. A Karel píše, můžete prosím nechat mluvit Dušana a nepřeskakovat z jednoho tématu na druhé. Děkuji. Úplně. Tomáš Frček napsal, přesně to mám také, to mě také napadlo. No jo, jenže víte co, to tam jsou založeny naše sedmi krásky, že to prostě tady takové živelné. Úplně v pohodě, mě to vůbec nevadí. Možná bych teď ukázal, jak to nakonec dopadlo. A to je fotka od Tomáše, číslo 05. Tohle viděla kamera, když se podívala, už se sonda vzdálila od povrchu a podívala se na odběrnou hlavu. A teď si představte, ony ty fotografie byly dvě, udělal se z toho animovaný GIF, tam bylo vidět, že z té odběrné hlavy doslova odpadávají ty kusy cukru. Tak, s cenou stovek milionů korun. Neruš. Bylo to kvůli tomu, že sonda byla až příliš úspěšná a odebrala více materiálu, než se očekávalo. A navíc, vy jste tam viděli takové malé klapky na té vizualizaci. Jsou takového speciálního materiálu, kterému se říká Millar. A oni se měli nadzvednout a poté zase přiklopit. Jenomže kousíček tam zřejmě zůstal zachycený a ty Millarové klapky se nedovřely. To znamená, že sonda najednou ztrácela ten cenný materiál, který pracně nazbírala. A NASA se rozhodla, že nebude riskovat. Nebudou čekat na nějaké otočení kolem své osy, měření odstředivé síly, aby zjistili, kolik toho odebrali, protože kdyby to udělali, tak by reálně mohli ztratit velké množství toho odebraného materiálu. Mhm. Proto se rozhodli tu odběrnou hlavu co možná nejrychleji uložit do návratového pouzdra, uzavřít to, aby o nic nepřišli. Minimálně by v té hlavě mělo být 60 gramů materiálu. To máme. To byl ten původní plán. To je minimum. To je naprostý minimum, který by se tam mělo nacházet. Maximální množství hmoty, které se do toho odběrného prostoru vejde, je něco kolem 2 kg. Ale tam se samozřejmě záleží na hustotě a spoustě dalších faktorů. Kdyby se podařil ten kilogram, o kterém mluvil Tomáš, bylo by to úžasný. Jednoznačně by to byl největší kus hmoty, který jsme na Zemi dostali z planetky. Samozřejmě, necháme teď stranou vzorky, které máme z měsíce. Apollo, to jsou stovky kilo. Ale z planetky jsou to pouze gramy nebo zlomky gramů ze sond Hayabusa. Tak. 28 minut, přátelé. jestli můžu ještě doplnit. Neznervozňuj to. Tady k tomuhle tomu množství, oni totiž měli připravený scénář, že se ten první odběr nepovede. Respektive, jak už jsem tady jednou říkal, lidově houby s octem jsme o planetce věděli, to znamená, že ta hlavice byla nastavená tak, nebo vytvořená tak, aby byla schopná odebrat vzorky i z betonu, i z těch míčků v tom obchodním středisku. Jo? Prostě jsme o té planetce nevěděli mnoho. Proto bylo velkým překvapením, že už napoprvé se povedlo takhle úspěšně nabrat. A teď přesně jak říkal Dušan, ta sonda se začala vzdalovat, měla to zvážit. Tam byla vypracovaná metodika, jak chcete v beztíži něco vážit. To prostě nejde. Měli vypracovanou metodiku, že tu sondu roztočí a zbrzdí a podle spotřeby paliva dokáží s přesností, prosím, na 20 gramů zvážit to množství odebrané horniny. Jenomže ve chvíli, kdykoliv s tou hlavicí hýbali, tak to právě ztrácelo ty kostky cukru, ty vzorky, takže se rozhodli neriskovat. 30 milionů sem, 30 milionů tam. Tam. Přesně. No a oni měli možnost tou kamerou nahlédnout jenom do části tady do té hlavice. Ona se dá přirovnávat často ke vzduchovému nebo olejovému filtru v autě. Jo? Prostě tím se propouklo tím dusíkem a zachytala tam ty různé vzorky. A měli možnost nahlédnout do části téhleté hlavice, viděli asi 16% toho vnitřku. A odhad, kolik toho bylo v těch 16%, bylo asi 400 gramů horniny.
Samozřejmě, může to být maximum, co máme, ale tím usoudili, že kdyby si 400 vynásobili 6, tak je to opravdu blízko těm maximálně 2 kilogramům. A proto se rozhodli, že se nebude pokus o přistání opakovat. Oni měli možnost 10, třeba několik desítek pokusů udělat, protože prostě formálně 3, ale jako reálně měli palivo na mnohem víc, protože tam potřebují tak malé množství paliva na to zaboření, spíš šlo o čas. Že se rozhodli, že co nejrychleji tu hlavici uloží do bezpečí a zachrání. Minimum, jak tady říkal Dušan, to ještě dokončil, a pak tě pustí, až se neskáče. Nechci mluvit Dušana Majera. Minimum, co je považováno za minimální úspěch mise, je 60 gramů. Maximum jsou ty 2 kilogramy. Všichni očekávají, že je to víc než kilo. To znamená, že přivezeme z planetky pytlík mouky. A to si každý dokáže představit. Kilo cukru, ano. Za miliardy. Za miliardu pytlík, ale to prostě bude nejcennější pytlík, nebo jeden z nejcennějších... Nechte mluvit Dušana Majera. Já jenom navážu na to, co jsi říkal. Ano, paliva měli dost na klidně 10 sestupů, ale ten samotný odběr mohli zopakovat pouze 3x. Protože tam měli 3 patrony se stlačeným dusíkem, který je právě potřeba k tomu zvíření materiálu. Já bych ještě poprosil Michala o obrázek číslo 6, kde je vidět to uložení. Ano, to je přesně ono. Jsou to 2 fotografie, na kterých vidíme, jak se robotická paže s tou připojenou hlavicí snižuje. To je v reálu nebo ze země? Tohleto je focený sondou, která byla v té době u planetky Bennu. Mm-hmm. Krátce jako, po odběru. To není žádný textovací exemplář, tohle je skutečně přenášení té hlavice se vzorky, která vzorky bude dneska přistávat. A to je to pouzdro, který bude taky přistávat. Mě tam si nemůžu pomoct, ale to nasávadlo toho vzorku, nebo jak bych to nazval, tak to vypadá jako takové struhadlo na mrkev. Nebo odstředivka. Mě to spíš jako přišel jako nobu Ben od a tak to vypadá dobře. Ten vzduchový tak filtr z auta je důstojnější, než struhadlo na mrkev. Ale tak odstředivka to je, přesně jak říkal Dušan, tak se tam fouklo. Takže právě tím měli proniknout ten plyn ven a aha, na tom sítě se měla zachytit ten odebraný materiál, ano, uvnitř. Už tomu rozumím. Dobře, takže zaklopeno a co dál bylo? Sonda ještě pár měsíců obíhala kolem planetky Bennu, fotila jí, dokonce si klesla, no, proletěla nad tou odběrnou oblastí, aby bylo možné třeba porovnat, kolik materiálu bylo vyvrženo z povrchu, aby se porovnaly fotky před a po. No a poté přišel čas opustit planetku. To bylo, pokud se nepletu, v dubnu 2021. No a poté sonda už cestovala vesmírnou prázdnotou směrem k Zemi. No a dneska vyvrcholí ta primární mise. Ale nebude to ještě konec celé mise. Nebude to konec, ale já se přece jen ještě vrátím. Určitě. Nevystřílíme všechno. Putovala, prováděla koreční manévry, naposledy 17. září upravila rychlost svého letu přibližování k Zemi, pozor, o 3 mm za sekundu. To je jak když vám do auta narazí čmelák, když to trošku přeženu. O takhle nepatrnou změnu proto, aby trefila, aby to přistávací pouzdro směřovalo přesně do středu té přistávací oblasti elipsa, tuším 56 na 18 kilometrů. Pro představu teda, jaká ta rychlost byla? Jakože. Je to něco kolem 45 000 km za sekundu vůči Zemi. Takže jako opravdu to zase se měnilo jenom o ty 3 mm za sekundu. 45 000 km za hodinu. Za hodinu, za hodinu, jo. Pardon, děkuju. Jo. Jednotky. Já budu to skočím, no nepovídej. Můžu, ne, ne, ještě, než zapomenu, no, jo. Já pak tak zapomenu. Jirka chtěl říct 25 minut, ne? Povídej. Mise Osiris, totiž původně, nebyl mise Osiris Rex, původně se ucházela o místo v programu Discovery, což je takové to rychleji, lépe, levněji. To jsou takové ty minimalistické kosmické výpravy. A v roce 2006 byla předložena právě NASA s tím, že byla jedním ze 3 finalistů tehdy a měla pouze a jenom provést odběr vzorků. Nic jiného. Přiletěla by, nějakým způsobem by odebrala vzorek a vrátila se s ním zpátky. Nicméně o několik let později byla podrobně rozpracována, byla doplněna právě o ten název REX, a vidíme to návratové pouzdro teďka, o ten název REX, čili Regolith Explorer, průzkumník regolitu, a stala se z ní výprava, která vlastně 2 roky kroužila kolem planetky, a to ve vzdálenosti třeba 1,5 nebo 1,7 km, to znamená v těsné blízkosti, a stala se vlastně tím průzkumníkem. No a Dušan mě tady krásně nahrál, jestli teda můžu pokračovat. Ta mateřská sonda,
Tohle ještě nejsou živý záběry. To by jo, neměli, kdyby to byly živý záběry, tak máme problém. V Houstonu máme problém, ale ta mateřská sonda, která ji před 4 hodinami uvolnila, nebo před 3 hodinami uvolnila to ten přistávací modul, tak provedla manévr o 17 metrů za sekundu, zapálila svoje motory, uhodnula z kolizního kurzu, to znamená, že nenarazí do Země, nezhoří v atmosféře Země, proletí kolem Země a vydá se na prodlouženou výpravu k jiné planetce, k planetce Apophis, k níž doletí v březnu a dubnu roku 2029 a zhruba 1,5 roku jí má zkoumat. To znamená, že vlastně je to taková akce 1+1 zdarma, jedna planetka zdarma. A co je strašně zajímavé, že využije znovu tu odběrnou ruku, tentokrát už bez toho filtru, k tomu, aby šťouchla do té planetky, takže opět využije to, co už se naučila u planetky Bennu, u planetky Apophis, a rozhrábne ji, aby zjistila, jestli ona je taky tou stavební sutní nebo něčím lepším a mohla tu děhuru zkoumat. Já doufám, že ty terminusy, technikusy jsou dostatečně odborné, abychom si rozuměli. 22 minut do přistání a já jsem jenom chtěl říct jednu věc, že kromě tohle historického kosmonautického experimentu máme další historický moment. Dívá se na nás moje žena. Zdravíme. Poprvé v životě se dívá na 7 krásky moje žena, protože mi píše, jako, že nás sleduje. Což mě to překvapuje. Dneska asi nevěří, že jsem tady. Dneska je nějaký mezinárodní den žen, protože moje manželka mě tady dokonce doprovodila fyzicky. Tebe kontroluje jenom virtuálně. Ty jsi přetočený. Všichni víme, že jsme teďka v tom. AI, no to je jedno, no. Dobře, přátelé, tak 21 minut 37 sekund. To znamená, že zhruba za necelých 10 minut už by mělo návratové pouzdro sondy OSIRIS-REx vstoupit do atmosféry přibližně někde nad Kalifornií. Tak a řeknete, co se teda bude dít? Popíšete nám přistávací manévr. Ukážeme si to. Takže poprosím Michala video 07. Tak, tohle je sonda OSIRIS-REx na kolizním kurzu se Zemí. Jsme teď pár hodin zpátky. Sonda odpojuje na kolizním kurzu se Zemí své pouzdro. Zhruba 4 hodiny jsme zpátky oproti současnosti. A vidíte, pouzdro vstoupí do atmosféry, přeletí přes Kalifornii, dostane se do Utahu, řekněme se jeho západně od Salt Lake City. A sonda, tady vidíte přesně to, co říkal Tomáš, provedla předtím uhybný manévr, míjí Zemi. Ale nás zajímá pouzdro. Kapsle od Nespresso. Taková trošku větší, z toho by bylo hodně. Každopádně to pouzdro se při vstupu do atmosféry zahřeje na nějakých 2700 stupňů Celsia. A to nezhoří ty vzorky vevnitř? Naštěstí ne. Je to stavěné tak, aby uvnitř byla i při nejhorších podmínkách teplota maximálně 70 stupňů. Aby nedocházelo k pyrolíze, tedy tepelnému rozkladu těch cenných uhlíkatých sloučenin. Dojde k vystřelení výtažného nebo stabilizačního padáku, který zpomalí ten sestup a jakmile už bude rychlost dostatečná, tak v podstatě fyzika se postará o to, že pouzdro začne klesat volným pádem úplně ne, ale kolmo dolů. Poté dojde k vystřelení hlavního padáku, na kterém se pouzdro snese k povrchu. Je na něm vysíláč, který budou zachytávat pátrací týmy v okolí a baterie, která se nachází na palubě, stačí na 20 hodin vysílání. I kdyby tam byly ty nejhorší možné podmínky z hlediska počasí, tak 20 hodin musí stačit na to, aby to pouzdro našli a poté ho přetransportují do Texasu, do Johnsonova střediska, kde dojde k otevření pouzdra, samozřejmě v čistém prostředí. Tam se dostanou k té odběrné hlavici, ve které se ukrývá odebraný materiál a poté budou provádět chemickou analýzu. Tohle je pokračování, o kterém už mluvil Tomáš. Sonda je v dobrém stavu, má dost pohonných látek, míjí Zemi a několik let o ní teď neuslyšíme. Až v roce 2029 proletí kolem Země planetka Apophis. Možná jste slyšeli, před několika lety spekulovalo se, když byla vypočítána její dráha, že by se mohla srazit se Zemí. Nakonec ty další výpočty ukázaly, že tomu tak není. Tak krátce poté, co Apophis proletí kolem Země, k němu přiletí sonda OSIRIS-REx a ona klesne k povrchu a jak říkal Tomáš, pomůže si tou odběrnou rukou, ale taky tím, jak zažehne své trysky, tak zvíří materiál, odkryje materiál pod povrchem a ten pak bude moci analyzovat hezky z oběžné dráhy. Super.
Můžu doplnit? Určitě. Doplním jenom časy. Takže ten první kontakt pouzdra s atmosférou čekáme v 16.42, kolik je teďka přesně? 36. Tak, 6 za 6 minut. Teď už opravdu, teď už nemám... Bude nějaký přímý přenos, bude tam kamera na tom pouzdře? Ano, na to máme tady jeden tam z dotazů. Já už tady hromadím divácké dotazy, tak pojďme potom... Já jenom prohodím ten čas. Tak kamera ano, ne. Kamera pouzdře, ne. Na pouzdře ne, tak. Dole na zemi ano. Tak dotazy. Tak dáme dotazy. Jo, já teď to na mě, jo. Dobře, tak 16.42, první kontakt s atmosférou. Opravdu ta rychlost bude 45 tisíc, přesně je to 44.498,4 km za hodinu, už si to pamatuju, děkuju. Dojde k rozžhavení, jenom minutu po tom vstupu už bude ten vrchol toho dynamického tepelného namáhání a další minutu už bude vlastně po všem z hlediska té šílené výhně, kdy se nám bude ohřívat to espresso. To už bude ve výšce něco přes 31 km a dojde k vytažení toho padáčku. Následně budeme zhruba jednu minutu. Ano, tehdy proletí sonda. Pět minut budeme klesat na tom stabilizačním padáčku a potom ve výšce 1,5 až 3,5 kilometru dojde k 16.50 k vypuštění toho hlavního padáku a pětiminutovému sestupu. Prosím vás, všechno je to samozřejmě trošičku plus mínus. My víme přesně ten okamžik toho přistání, kdo třeba vstupu do atmosféry, a kdo sleduje ty přímé přenosy z Marsu, tak víme nakonec, že ta sonda prostě letí, protože atmosféra je hrbolatá trošičku jinak, takže to může být nakonec plus mínus třeba minuta a nic se nestane, všechno je v pořádku. Hlavně aby byla na Zemi v jednom kuse. Pojďme na ty dotazy. Tak, budou podobná opatření kolem kontejnerů se vzorky, jak je popisuje A.C. Clarke v kmeni Andromedy? Planetární ochrana je rozdělená do několika kategorií. V nejvyšší je třeba Mars nebo Europa, kde se předpokládá existence života. Planetky, myslím si, že nemají úplně jedničku, jako má třeba Merkur. To myslím, že je 1B nebo 2 maximálně. Ale vyloženě, že bychom se báli, aby jsme si nepřivezli nějaký škodlivý mikroorganismus, to ne. Ti pracovníci tam budou pracovat samozřejmě v ochranných oblecích, ale to spíše kvůli tomu, aby sami nekontaminovali ty vzorky. Kam ty vzorky pojedou? Do Johnsonova střediska v Houstonu. Budova číslo 31. Tak. Budova číslo 31. Víme adresu, je to dobrý. Vysílá pozor nějaké video nebo alespoň naváděcí signál, to jsme zodpověděli. Jak velkou část vzorku dostanou Japonci? Teď ani nevím vlastně, proč se divák ptá, ale evidentně zasvěcím. Ano, protože Japonsko vlastně už dvakrát přivezlo vzorky, byť mnohem menší množství. Jednou to byly opravdu nějaké zlomky gramu, nějaké miligramy. Po druhé asi 5,4 gramů pomocí sond Hayabusa a Hayabusa 2, čili Sokol a Sokol 2. A protože Američané jim tenkrát pomohli, tak zase v rámci té vědecké výměny Japonci předali NASA tuším 10% vzorku a i tentokrát mají slíbeno recipročně tuším těch 10%. Takže záleží, kolik se přiveze. Ono to samozřejmě vypadá, že to není vyvážené, ale z hlediska prostě procento vychází. Takže Japonsko by mělo dostat, ale zase pozor, přátelé, drtivá většina těchto vzorků bude uschována pro budoucí generace. Na strašně malé množství si šahneme teprve už teď. Z Apolla se uvádí, že 50 až 70% vzorků, které přivezli astronauti v rámci programu Apollo, se do dneška nedotkla lidská ruka. Tím, jak se vlastně zlepšují naše výzkumné metody, naše detekční metody, tak se ty vzorky postupně uvolňují jako cenný materiál. 15 minut. A míň, ne? Jo, do přistání, pardon, já už beru zahájení přistání. Takže tím, jak se zlepšují naše výzkumné metody, tak z těch vzorků se dozvídáme samozřejmě víc a víc, čili se nevyplýtvají hned a naraz. Bude to dopraveno do Johnsonova kosmického střediska a do března příštího roku má být provedena taková ta základní katalogizace, kategorizace a pak teprve se začne rozdělovat. A já jenom doplním, že pro chemickou analýzu je opravdu dneska stačí malinkaté zrníčko. Nepotřebujeme desítky ani stovky gramů, jsou to opravdu zlomky. I to, co přivezla Hayabusa, stačilo k základní chemické analýze. Michal se ptá, to přečtu ve slovenštině, aké prístroje má sonda na zkoumání další planetky okrem kamier a šťuchadla. Tak, je tam třeba laserový výškoměr, jsou tam spektrometry, které měří chemické složení, je tam přístroj, který měří tepelné vyzařování z povrchu, takže opravdu můžeme říct, že v podstatě všechno, co potřebujeme k detailnímu průzkumu a vytvoření třeba trojrozměrného modelu té planetky, tam je. Zapeklitá otázka další od Martina Slaby. Jaká byla teplota na osvětlené straně Bennu?
Víme, to asi nevíme, nebo víme? No, ta planetka se relativně rychle otáčí, takže ona se nestihne moc jako výrazně rozpálit. Takže tam je ta rotační perioda v řádu hodin. Ale myslím si, že to nemělo překonat těch 70 stupňů. Ona je i dvakrát tak daleko než Země, tak. Čili srovnával bych to hodně s Marsem. Jako, dobře, blíží se občas na úroveň Země, z hlavy nevím. Já teda za sebe nevím. Mm-hmm. Jaké tepelně izolační technologie jsou použité u toho pouzdra návratového? Tak, k tomu jsem se chtěl dostat. Ten tepelný štít, o tom jsem chtěl mluvit ve chvíli, kdy bude v akci, ale můžu na to odpovědět už teď. Je to fenolovou pryskyřicí nasycený uhlíkový vlákna. Takže je to kompozitní materiál, jmenuje se PICA. Pizza psáno, přičemž tohleto, tenhle materiál vyvinuli v Ames Research Center od NASA. A mimochodem taková zajímavost, velmi podobnou technologii používá i SpaceX na tepelných štítech svých lodí Dragon a Dragon 2, potažmo Crew Dragon. Oni si k tomu ale doplnili pár, řekněme, specialit a označují to jako PICA X. Mm-hmm. Tak, a jestli můžu, 13 minut 16 sekund do přistání. To znamená nějaké 3 minuty. NASA už vysílá přímý přenos z řídícího centra. Což konec konců vidíte i v našem přímém přenosu. Pánové, mohli byste říct časovou osu, kdy sonda odstartovala, kdy se setkala s asteroidem, kdy proběhl odběr, jak dlouho letěla k Zemi? Děkuji. Jo, já už jsem jako některý ty údaje uvedl, ale start proběhl teda, to byl začátek září, 8. září 2016, děkuju moc. Poté ještě neletěla přímo k planetce, musela proletět kolem Země, to bylo 22. září, o rok později, v podstatě v roce 2017, provedla změnu své oběžné dráhy, především změnu sklonu. Pardon, mají vizuální kontakt. Já mám pocit, že už máme živý kontakt, protože Jirko, kolik je, já myslím, že už ano, teďka je potvrzeno. Protože vezměte si, pokud to pouzdro dostává teď na frak, do 2700 stupňů, tak ho prostě musíte zaregistrovat, protože to je opravdu... Vidět, a už vidíme dokonce. Jednak vizuálně, ale taky infračerveně. To, co tam bylo černobíle, to byla infračervená kamera, která zaznamenává teplo. Ve vzduchu je letoun VB57, nebo dvojité VB57, které má na nose takovou černou, řekněme, bradavici. Jsme to viděli v těch prostředcích, tak, takovou otáčecí. A tam je otáčivá hlava s těmi kamerami. Optická a infračervená. Jak je tam ten terč, to něco znamená, že to jako je mimo, nebo... To je zaměřovadlo, ne, podle mě. To jo. Si myslím, jak jsou daleko od středu přistávací oblasti. Já jsem s Franciskem, Kalifornii jsou právě, že jo, a přibližuje se k tomu místu. Přistání. Že v tuhle chvíli už bychom měli mít za sebou, pokud se nepletu, tu fázi maximálního ohřevu. A Max heating. Jo, ano. Takže v tuhle chvíli prochází tou fázi, kdy se ohřívá na nějaký 2700. Karas žhavíme. Protože 2700 stupňů brždění právě probíhá. Aha. A jenom tak zase, jestli můžu, určitě? Maximální brždění, to znamená, že teď to pouzdro drtí něco přes 32G. Takže si představte 32G, co to je prostě, to je něco šílenýho. To... Je to 9, že? No, maximálně 9. A za normální prozok. A to ještě na pár sekund, že? A to ještě, samozřejmě, tohle to prostě pro člověka, neříkám, že by to bylo smrtelné, ale po tuhletu dobu už asi, jo. Já ještě dodám jednu zajímavost, promiň. Je to druhý nejrychlejší objekt v historii lidstva, který se vrací, nebo vyrobený lidmi, který vstupuje do zemské atmosféry. To bylo první. Stardust. Mise Stardust. To je ta, co spadla. Ne. To byla Genesis. A od Stardustu... Padák se vytahuje. Padák se vytahuje, výborně. Od Stardustu, od toho návratového pouzdra, je taky návratové pouzdro sondy Osiris-Rex odvozeno. Po mechanické stránce je v podstatě identické. Ono je to dobře, je to lepší, než od té sondy Genesis, že? Tak. Jednoznačně. Mimochodem, já jsem mluvil jenom o tom tepelném štítu, který je vepředu, ale i, řekněme, ta zadní strana taky potřebuje tepelnou ochranu, byť ne tak velkou, tak tam je tepelný materiál, možná to někoho překvapí, odvozený od korku. Korek velice dobře izoluje, ano. A mimochodem, ten hlavní tepelný štít, jak jsem říkal, ten materiál PICA, tak to je takzvaný ablativní tepelný štít. To znamená, že ten materiál, který je rozhavený na povrchu, tak průběžně odhořívá, taví se a to teplo odnáší sebou a vytváří tam takovou drobnou vrstvičku, která funguje právě jako izolační vrstva.
Tak se tím toho můžeme se vrátit té časové ose. My jsme skončili v roce 2017, tuším. Ano, tam sonda proletěla kolem Země, upravila svůj sklon oběžné dráhy vůči Slunci, řekněme vůči ekliptice. Na konci roku 2018 se dostala k planetce Bennu. Je to ale nejvíc, jestli má padák nebo ne? To si myslím, že bychom teďka ani neviděli. To rozlišení není úplně optimální. Ale už vstupuje do té oblasti přistávacího prostoru. To asi bude padák, ne? To zase nemůže být tak. On ten výtažný padák je maličký. Takže já bych na to úplně nespolíhal. Jako jestli dojde na vaší prvotní animaci. No. Já bych byl v klidu zatím. Ale už to je tak krásně, jak to letí, že? Ano. Ty to zoomujou. A on se taky dostává blíž, protože přilétává v podstatě od západu, od té Kalifornie, jak jsme říkali, míří do Utahu. Mm-hmm. A do těch solných plání, můžeme říct, u Salt Lake City. Tak, jdeme na ten čas, na tu časovou osu, to ještě i dokončíme. Určitě. Takže na oběžnou dráhu kolem planetky Bennu sonda vstoupila úplně na konci roku 2018, 31. prosince. Poté proběhl, jak už jsem říkal, 20. října roku 2020 odběr vzorku. Jestli jenom můžu, teď se ten křížek vlevo dole dostal do byl červený, což se mně vůbec nelíbí, teda jestli můžu za sebe, ale já zatím nepanikaříme, že? Červený znamená, že jde mimo jako... Nevím, co to znamená, ale nelíbí se mně to. Přátelé, uvědomme si jednu věc, kdo z vás by skočil z letadla s padákem, který byl 7 let složený, a který prošel prostředím opravdu minus 140 stupňů vákuum, silná radiace a tak dále. Jo? Takže a tam jako... je vidět už mraky. Tak oni to možná natáčejí z vrchu. No to asi už to letadlo je... Teď se to zastavilo, ten přenos? Padák, máme padák. Je tam. Tak teď si myslím, tak, že teď si můžeme... Teď se mi to už začalo zase líbit. Můžeme si oddechnout, je to v pořádku. Sonda v tuhle chvíli... Hlavní padák už to ukazujou, takže to vypadá. O to větší, jak jsem říkal, je to kůž, prosím. A to bude ještě 7 minut teďka klesadou. 5 minut. Tady tam je 7 minut 24 sekund. Jo, tam je 7 minut. Tak to asi plánované, ne? Mají přistávat 55. Takže... Tak to je spíš asi podle plánu. Ono je to taky spožděný, ten přenos na YouTube, protože YouTube potřebuje ty záběry trošku schroustat, než nám je pošle, ale že by to byly 2 minuty, se mi vyloženě nezdá, ale má se přistávat okolo 16.55 našeho času. A tento klesání na tom závěrečním padáku je plánovaný zhruba na 5 minutovku, takže jako... Pokud se nepřervou lana. A nebo se něco nestalo během přistání, porušení pouzdra. Oni sami říkali, ti tvůrci té mise, že na 99% věří samozřejmě, že to přistání se podaří, že největší strach mají z té kontaminace těch vzorků. To by byla věčná škoda. Proto budou velmi, velmi spěchat, velmi kvaltovat. Tam jsou nachystané 4 vrtulníky k týmem v rozích nebo v bocích té elipsy, které hnedka vyrazí k tomu. Do 2 hodin chtějí mít, nejdřív to musí prohlédnout pyrotechnik, prosím, protože tam může být nějaká nevybuchlá pyrotechnická slož, která měla vystřelit. Vidíte, že odhazovali, třeba to jsme neviděli, teda, ale odhazovali, to jsme zapomněli říct mimochodem, ten tepelný štít, aby to nebylo tak těžký. Vystřelovali jeden padák, vystřelovali druhý padák, to znamená, ta pyrotechnika tam je a může dojít k tomu, že část té pyrotechniky zůstane nevybuchlá, takže aby to někomu něco ošklivého neudělalo, tak to musí prohlédnout pyrotechnik. Po pyrotechnikovi hnedka nám nastoupí specialisté a chtějí do 2 hodin od přistání to mít v provizorní biologické laboratoři a do 4 hodin v dusíkové atmosféře. Celé to pouzdro, ne jeho obsah, nebudou to vysypávat v té poušti, ale to pouzdro, aby nedošlo k jakékoliv kontaminaci. Křížek zase zčervenal. Myslím, že to letí mimo že tu výseč. Oblast, mimo tu výseč, ale tohle... No, to... hodně totiž záleží v tuhle chvíli na větru. Čak je vidět, jak se to klátí. Tak, teď, jak už jsou v podstatě v nízkých vrstvách atmosféry, jsou na padáku a ten padák samozřejmě je unášený větrem. Tohle všechno se testovalo, zkoušeli za různých podmínek, dokonce i kdyby tam pršelo, teď zrovna v té oblasti je období, kdy pršívá docela dost. V téhle té lokalitě by tě to poušť, ale každoročně tam mají takové období dešťů, můžeme říct. A tohle to všechno museli natrénovat za těch nejhorších podmínek. I kdyby tam v tu chvíli třeba sněžilo, tak mají otestováno, že to zvládnou. Jo. A jak jsem říkal, na pouzdru je vysílač UHF,
který má zásobu v baterii na 20 hodin přenosu, aby ho mohli zaměřit. A teď, když to vidíme... Že to je staré televizní pásmo. Vlastně. A jinak samozřejmě zaměřují to ze vzduchu, zaměřují to ze země, jsou připraveny týmy pátrací, jak ve vrtulnících, aby přistáli blízko, pokud by přistáli do oblasti, kde třeba není možné přistát, je tam třeba nějaký velký sklon, tak tam dojedou terénními auty, která jsou připravená. Jsou zkrátka dobře přichystaní na všechny možné scénáře, které mohou nastat. A víme, jak zhruba teda velký je tady ten rádius, který je teda vymezen tím terčíkem? Tak tím terčíkem, to se přiznám. Terčík, no? On to není, to přistávací oblast není terčík. Tam už máme dokonce dva červené křížky, takže možná to byl z mé strany falešný poplach, za který se omlouvám, byla to moje neznalost. Přistávací oblast má tvar elipsy dlouhé 56 km a široké 18 km. Opravně, když tak ty přesné čísla, ale je to zhruba těch 60 na 20. Takže přistávací oblast má tvar elipsy. Ten terčík jsme možná mohli poslouchat, ale co to vlastně znamená. Opravdu za sebe nevím. Evidentně to přistává trošku mimo tu oblast, ale podle toho, co tam říká komentátor, tak zřejmě vrtulníků jsou na cestě. Já to řeknu asi takhle. Pokud jsme to schopni sledovat my tady v Jindřichově Hradci, tak si myslím, že v útahu by si s tím pracovníci NASA mohli poradit. Aby to třeba teďka nespadlo na benzinku a ta nevletěla do povětří. Jako. No. No. Nebo nějakému farmáři do řepy, že tak by došlo řepu. Oni stejně budou klesat rychlostí nějakých pět. Tam je nějaká struktura, nějaká silnice, nebo něco tam vidět, tady to ne. Tak a tam je kříženě, je tam ta benzinka. Já říkám, to spadne, do motoru to spadne. Jako. Tam je to nějakých 5 metrů za sekundu, takže rychlost trošičku rychlejší, svižnější chůze. Ale rozhodně ne běh. Předpokládám, ale že ta oblast je v podstatě nějaká jako prérie, nebo co to je vlastně? Jako, že... Solné jezero vyschlé. Solné jezero a hlavně vyschlé. Je to armádní oblast. Testovací uzavřená armádní oblast. Nevybuchly rakety, nevybuchla munice, jo, takže... Čili tam nehrozí turisté. Tam jsou na to zvyklí. Na výbuchy. Tak. Že to tam švácne. No dobrá, tak teď už to vypadá... Už se to blíží. Nevíme úplně na co teda. Takže vlastně po 7 letech návrat domů. Po 7 letech návrat domů, protože startovalo se na začátku září 2016. A teď máme vlastně konec září 2023. A že by... Tleskají tak to asi. Řídící středisko se raduje. Zdá se, že... Touchdown. Neoficiální čas přistání máme, čili vypadá to, že jsme přistáli a myslím si, že radost je veliká, že... Podobně jako v našem studiu. Nenaplodili ty černé scénáře, naplodil se ten světlý scénář. A dobře, a tam je vidět teda, že tam je možná nějakých, já nevím, 50 nebo kolik lidí v tom řídícím středisku, tak ty teď teda jako fakt 6 let se prostě podíleli, nebo to sledovali, nebo jak to je? Spoustu... O to se přišli podívat ze sousedních misí. Ty vědecký týmy mají třeba stovky lidí. O plánování takových věcí, když jsou rovery na Marsu, tak svýho času třeba tu vědeckou náplň pro druhý den plánoval 200 lidí. Ono to fakt vůbec není jednoduché. Čili ty týmy jsou, a to nejsou lidé, kteří vyhodnocují vědecká data, to jsou třeba jenom ti, kteří řídí tu misi. Takže opravdu ty týmy čítají stovky a stovky lidí. Já bych jenom dodal jednu takovou drobnost, že ty týmy měly tu práci, když byla sonda u planetky Bennu, výrazně zkomplikovanou, protože to bylo období covidu. Oni se nemohli setkávat, oni plánovali ten přistávací manévr, všechny ty změny, jak jsme si říkali, přeprogramování softwaru na dálku, přes home office, přes různé telekonference, takže tímhle byla ta mise ještě zkomplikovaná. A funguje to tak teda, že v těch řídicích střediscích, že jako 24-hodinová služba, nebo se vůbec vlastně nedokážu představit, jak to vlastně funguje? Jestli můžu, byl jsem jednou... Podle vašeho úsměvu to vypadá, že jsem se zeptal jako úplný blbec, ale... Ne, naprosto správně, protože samozřejmě my známe ty okamžiky, když tady potkáváme nějaký start, nějaké přistání, jich tam spousta, kdo jde okolo, tak se jde podívat v úvozovkách. Řídící středisko je plně obsazené, konzole taky. Měl jsem možnost být několikrát v Darmstadtu v Německu, odkud jsou řízené různé evropské planetární mise, třeba sondy u Venuše, dříve Venus Express, dneska Mars Express a podobně. Je to takový to sál, ano. Sedí tam jeden člověk, doslova do písmene má kafe a nohy na stole, protože on opravdu tu sondu neřídí nějakou páčkou, ale musí tam prostě někdo pořád být, kdyby se něco dělo. Já to nechci říct. To je dopravní dispečing v podstatě. Já jsem zrovna chtěl říct Homer Simpson v té elektrárně. To je slepice. Prostě, ano, kdyby se něco stalo,
málo, jo, tak jako aby ten člověk okamžitě aktivoval. Ale když se něco stane, tak právě mu pohoda končí. Tak mu pohoda končí a musí aktivovat všechny ty nouzové plány, ale jinak ty sondy jsou v podstatě autonomní, žádné takové, prosím, jak známe ho z Hollywoodských filmů. Tam nám předtím stál vrtulník a teď už tam není. Takže velká změna, trefili jsme vrtulník. Máme tady teda jednu stížnost oproti streamu NASA zpožděno o cca minutu. My vám slibujeme, že příště budeme o minutu rychlejší než NASA. Teda ještě nevím, jak to uděláme, ale... Jindřichův Hradec. Přátelé, nemějte nám to za zlé. Děláme, co můžeme samozřejmě, ale museli bychom příště teda v útahu tím. Ale na druhou stranu ano, jako NASA je o minutu napřed a na druhou stranu tam není Tomáš Přibyl a Dušan Majer. A Jirkové. Přátelé, jo, takže jako něco za něco. No. Že ty napodobení, co tam... Vyšní. Ty napodobení naše, co tam seděli v NASA, to teda nic mu. A přátelé, asi pomalu se chvíleme ke konci, ne? Protože na co teďka máme čekat? Maximálně ještě přijde možná záběr na nějakou blízkou... Já bych si počkal na nějaký záběr, protože myslím si, že ty helikoptéry by tam mohly být v cukuletu, doslova do písmene. To si myslím, že byly ve vzduchu už od toho, jsme klesali. No, to je stále ještě... Myslím, to je z toho letadla, ne? To je z letadla, ale to už možná... možná ale že to bude to něco nějaké. Jo, to asi bude možná silnice. Máme tady... Já teda dobře, že to využijeme na asi jo. Máme tady ještě nějakých pár... Dušan Majer nějak pochudol. Erik Zábava píše. Ale... Nevím o tom, ale děkuju. Je tam vidět teďka uprostřed toho křeška. Ano, tam je tam vidět padák. Teda už máte... Jo, aha, jo, máš pravdu. Jo, je tam. No, ještě zoomujou. Jo, jo. Je to tady, tam je doma. A někdo tam odnáší tu bednu pryč. Ta přikrčená postava. Místní zemědělec, to tam přistálo. Měli jsme tady někde dotaz, který budu ale muset parafrázovat, protože ho nemůžu v těch mnoha komentářích najít, za což moc teda děkujeme, že nám píšete takhle ve velkém a pozdravujete z různých míst dokonce naší planety, bych řekl vysloveně, ale je tady otázka, někde teda tady byla, jestli bude tato mise mít nějakého pokračovatele. No tak to je nádherný nahrání, protože já teda poprosím, to jsem se strašně na to těšil celou dobu. Nachystal jsem si skoro 100 obrázků, z nich jsme tady ukázali, aha, myslím, tak... jeden. Nebojte se, jenom, je to jenom velice malá část. Můžu poprosit obrázek číslo 90? Bereme to odzadu teda, jo. Obrázek číslo 90 zobrazuje japonskou sondu MMX, která by měla odstartovat Martian Moons Exploration, která odstartuje v srpnu příštího roku, vydá se k Marsu a má přistát na měsíci Phobos, planety Mars, odebrat z něj vzorky hornin a dopravit je na Zemi. Zapište si datum, Jirko, červenec 2029, takže už si rezervuj sedmikrásky. A já jenom dodám, že tam je evropský podíl, protože Evropa dodá rovery, výsadkové moduly, které pak budou studovat přímo z povrchu. A dobře, když už jdeme do takových detailů, jeden z těch rovrů se jmenuje Idefix. Znalci Osterix se vědí. Rover dodá Francie, jak jsme už napověděli. 91, poprosím obrázek. To je další plánovaná mise, návrat vzorku z hornin z Marsu, který vlastně už probíhá s pomocí roveru Perseverance, jehož přistání jsme svého času sledovali. Nicméně na touto misi jsou velké otazníky a to tomu teďka věnovat nebudu, protože s tím, jak se blíží k realizaci, tak ty náklady narůstají. Začínáme si uvědomovat, co to vlastně všechno obnáší dostat kámen z Marsu na Zemi a že to asi nebude v žádném případě levné a v žádném případě jednoduché. Ty mise měly startovat v roce 28 a 30, ty doplňkové. Měli jsme zpátky mít ty vzorky někdy kolem roku 2033. A znovu říkám, je to s velkým otazníkem, ale to by byl zlatý grál kosmonautiky, kámen z Marsu držet v ruce. Bychom se ještě mohli dožít teda. Naštěstí na tom spolupracuje NASA a ESA. Není to jenom na jedné agentuře, takže snad se to podaří zachránit. A ten obrázek je hezký, že to je takový jako pěkný provoz na tom. Tady bych teď, a já se nechci zdržovat, prosím, protože jsme tady hlavně kvůli misi Osiris Rex. O tomhle obrázku si myslím, že Dušan by z hlavy z fleku mohl mluvit hodinu a já aspoň 55 minut taky. Další obrázek, 92, poprosím.
Protože, přátelé, těch návratových misí se chystá spousta. Tohle je čínská mise Tianwen, která má odstartovat v roce 2025, čili vidíte Japonci příští rok, Číňané v roce 2025, a mají odebrat vzorky hornin z planetky a vrátit se s nimi za 3 roky na to na Zemi. Takže... Kamo Ole Hava, nebo tak nějak se jmenuje? Nějaký šílený havajský název tak, takový planetky. Nějaký velmi divoký název. A... Takže Číňané poletí na Havaj, jo? No. Ježiš, to jsme tady jednou měli. Z planetky a ještě potom, až vrátí se na pouzdro, tak poletí ke kometě, jo? Takže to bude taková dvojmise. Jestli můžu 93, NASA zvažuje, a tohle to není pevný plán, a to je jenom úvaha, misi Comet Surface Sample Return, návrat vzorku z komety, což je mise, která se uchází o 5. místo v programu New Horizons, New Frontiers, pardon, jehož součástí byla vlastně i mise OSIRIS-REx. To je původně koncept, který měla původně dělat Rosetta, když se... před lety o ní uvažovalo. Dobře, tady někde, teď nevím pod jakým číslem, když si chtěl odbočit. Číslo 80, prosím. 80 je původní představa mise přistání na kometě mise Rosetta a návratové pouzdro Champollion, které mělo odebrat vzorky z komety a vrátit se s nimi zpátky na Zemi. Přeskočíme k 95, což je další plán na misi zajímavou odběrnou vzorku hornin. Zase nebudu prosím popisovat každý obrázek, byli jsme tady hrozně dlouho. Je to návrh na odběr vzorku z pekla Venuše, který je technicky rozpracovaný, chybí už jenom ty peníze. No a jako, že bychom z povrchu Venuše se... Z povrchu, dobře, tak jako když vidím, že vás to zajímá, že by tam přistála do té husté polévky ta sonda vlevo, odebrala vzorek, vypustila vlastně kovový balón, protože pochopitelně, že v té teplotě a v tom tlaku by to nešlo, ten by se vznesl do určité výšky, tam by přifoukl jeden balónek, čím by se vznášel výše, přifukoval by další a další. A vidíte, že v tom kovovém balónu, v tom kovovém pouzdře byla schovaná raketa, která by ve výšce, vymyslím si, nějakých 45 až 40, 50 kilometrů odstartovala a dosáhla oběžné dráhy. Trošku komplikované, ale už dnes technicky proveditelné. A úplně na závěr, na co jsem se těšil, 96, poprosím. Přátelé, odběr vzorku z měsíce Titan. Vzadu vidíte planetu Saturn. Tohle je koncept, který zatím není úplně na stol, ale je rozpracovaný. A já si myslím, že máme celkem reálnou šanci se tady nebo někde jinde u jedných 7krásek sejít s tím, kdy bude startovat, přistávat a pak znovu přistávat na Zemi sonda, která nám sem na Zemi dopraví vzorky z některého z těch neuvěřitelných, neskutečných ledových měsíců velkých planet. A to teda bude potom stát za to, protože všichni víme, že jestli je někdo, nebo tušíme, jestli je někde místo ve sluneční soustavě, na kterém se kromě Země vyvinul a udržel život, tak dnes bereme jako nejpravděpodobnější právě ty velké měsíce. Mars je Mars, ale tam to asi není. Velké měsíce s těmi obřími tekutými oceány jsou dnes nejpravděpodobnějším kandidátem. Tak a vrátíme se zpátky do útahu. Už jsme zase o kousek blíž. Ale to je právě toto... Je to letadlo. Letadlo, že jo? ZB-57. Zatím nám to znovu vyzumoval. Zatím hlídáme. Máme tady někde otázku, kdy nám řeknou, co vlastně přivezli. Pepa Špacír se ptá, ahoj, kdy nám řeknou, co přivezli, děkuji. Co přivezli, to budeme vidět za hodně dlouho. Ty vzorky se budou opravdu zpracovat dlouho. Já si myslím, že kolik toho přivezli, budeme vědět velmi brzy, protože bude stačit vlastně jenom výmout, a myslím, že to je plánováno za 2 dny právě v tom Johnsonově kosmickém středisku, výmout ten filtr z té návratové kapsle. Samozřejmě nebude to na miliontiny gramu, ale už budeme vědět. Zváží to celý a odečtou o toho hmotnost pouzdra, který posílali nahoru. A jestli z toho někdo něco neštípl po cestě, tak to vyjde velmi jedno. Duše, čili budeme vědět, jestli jsme dosáhli těch 60 gramů nebo aspoň toho optimistického kilogramu, anebo jestli je to prostě narvaný na ty 2 kila. Takže to si myslím, že máme tak zatruším za 2 dny. Za 2 dny má být v Johnsonově kosmickém středisku v laboratoři provedeno to primární prozkoumání, ale prosím průzkum, co z toho všechno vyplývá. Za 20 let si přečtete tiskovou zprávu, objevili jsme něco nového ve vzorcích z asteroidu nebo z planetky. Přesná. Takže ten průzkum ale bude strašně, strašně dlouhý. Možná bychom jako měli říct, vlastně, proč je to teda zajímavé. My jsme trošku jako naťukli, ale jednak samozřejmě je to blízkozemní těleso, takže je dobré znát své nepřátelé, že jako mapovat si situaci, protože samozřejmě, kdyby taková věc jako přiletla, tak bychom měli velké problémy. Že? Ne fatální, ale bylo by to teda hodně devastující srážka s takovým tělesem.
Potom samozřejmě... No Duša naznačoval, nebo Tomáš, myslím, že teď nevím, který z vás, to je jedno, tak naznačoval vlastně, že bychom mohli trošku taky se podívat vlastně do zárodku sluneční soustavy. Ano, jak se, je to konzerva. Jak se klonila sluneční soustava a vlastně podstatné je, že ono to určitě obsahuje spoustu zajímavých chemických látek a je taková představa, že vlastně vzniku života právě napomohl materiál, který nám dopadal z planetek na začátku, když se tady sformovala planeta Země. Že jo? Takže vlastně nejen jako jak se vařila sluneční soustava, ale jak se vlastně vařilo život. Jak se jmenoval ten šuter Supermanův? Kryptonit. Kryptonit třeba, tam bude kryptonit. Nebo ne, to byl z planety Krypton. On byl z planety Krypton, ale jak se jmenoval... No podle mě byl Kryptonit, byl ten... Kryptonit, tak to nevím. Možná. Michal je znalec Michal jako... Michal Okleštěk. Mimochodem, Michal teda dneska zaslouží velkou pochvalu, protože díky němu jsme viděli všechen ten teda o minutu zpožděný stream. Michale, to teda do příště. Kdyby si tu NASA trochu předběl do příště. A ještě ale... jako vlastně on je mistr zvuku i obrazu, ano, i režisér. Všeho. A vůbec nás nekáral, že si skáčeme do řeči. Takže i to byla jeho chyba. Spoždění a tak on nás neposlouchal, že jo? A navíc to zvládlo připravit velice rychle v šibeničním termínu. Ano. Tak co budeme čekat na to, že jsme si ještě, pardon, ať to dořeknu, teda skočím vám do řeči s dovolením. A to jsme si ještě 3 minuty před zahájením přenosu vymysleli speciality, že? Takže musel reagovat opravdu velmi rychle, proklíná nás celou dobu. A samozřejmě tady hvězdárna planetárium Jindřichu Hradce jako za to, že tady, ano. Že tady můžeme být? Nechala diskutovat planetárium. Pane Přibyli, neplánujete vytvořit o těchto návratových misích třeba přednášku? Na, tady mám něco. A nebo článek to máš na YouTube. Návraty to máš. Myslím, že jsem viděl všechny vaše dostupné přednášky. Máte velmi zajímavý přednes. Včera večer, když jsem někdy o 11:30 si chystal obrázky, asi 100 na tohleto, tak jsem si říkal, že by to bylo hezký, protože se asi nedostane ke všem. Viděli jste opravdu asi 6 z nich jenom. A opravdu doufám, že jako demo to bylo hezké. Takže by to nebylo úplně špatné. A nevím, jestli můžu to prozradit, nabídnout na seminář o kosmonautice let na konci listopadu. Všechny tyhle ty návratové mise, kromě Osiris-Rex, že bychom si probrali tam, takže jste první, kdo to ví, neví to nikdo jiný na světě, říkám, napadlo mě to teprve včera večer, nabídnu to hvězdárně ve Valašském Meziříčí, no a pak už bude záležet jenom na nich, jestli to dokážou. A pohled, tímto, který vraždí. A tímto se s vámi loučíme. Tak já nevím, budeme si čekat na to, než tam přijde nějaké vrtulníky. Přátelé, já jsem se teďka díval, ono to není tak úplně jednoduché, já jsem taky čekal, že to bude trošičku svižnější, nicméně vrtulníky už jsou ve vzduchu, to je pravda, ale bezpečnostní tým vyhodnocuje teprve místo, kde došlo k dosednutí, před tím, než tam pustí vůbec toho pyrotechnika. Takže oni opravdu mají trošičku obavu z těch nevybuchlých různých, jsou to drobné věci, ale prostě vám to vezme spolehlivě. Takže vůbec, než tam toho pyrotechnika pustí, tak vyhodnocují na dálku to místo. Which need to be examined before they continue. A tam přijde pyrotechnik živý, nebo tam pojede takový ten pyrotechnický robůtek? No, pokud můžeme vycházet z toho, co dělali třeba Japonci, když přistávalo návratový pouzdro sondy Hayabusa 2, tak ty tam poslali skutečného živého pyrotechnika. Obrázek sedmičku, ať teda udám aspoň jeden ještě z té své stovky nachystané. Tohle je prosím z skutečného výcviku, nevzpomenu si teďka jméno pana pyrotechnika, omlouvám se mu na dálku. Tohle je ze skutečného výcviku z července letošního roku, kdy se trénovalo vlastně celé to přistání se vším všudy, všechny postupy, kdy člověk, který je na to pouzdro cvičený, šel přímo k tomu a měl za úkol to prostě vyčistit předtím, než tam půjde někdo další. Já jsem se do toho začal hodně smát, ale vy jste potom řekl, že to je z červnu letošního roku, tak dobrý. Já jsem myslel, že to je nějaká covidová. Ne, že se báli by náhodou Andromeda. To už tady zažil právě. Kmen Andromeda, přátelé. Na to se ještě vzpomíná. Dneska skončila jako naše civilizace. Aby se tomu tady smějeme. A my jsme byli otevřou, všichni umřeme, je to jasné. Už je tady vrtulník, když tam dáš tohle, tak tohle už je z vrtulníku, to už nebude z nějakého. Je tam vidět zmuchlaný padák. Ano, a teď jsem zamrzl obraz. Zhruba uprostřed. Je vidět, že ta helikoptéra je jednoznačně níž. Jo, a je tady vidět ta kapsa, ne? Výborně, krásně. Neporušená, přátelé, myslím si, že to je pořádku. Na první pohled, ano, jak říkáme my muzejníci, pohledový stav. Mm-hmm. No ne, tak to je, myslím, taková hezká, takže je to zatím ještě vysílání. Ano, je to u silnice, což je taky dobře. Že? A nějaký, ne, to vypadá, že tam je smetiště a to by nám zamrzl obraz.
Riko se ptá, zveřejnili dopředu místo přistání. Mají to nějak zabezpečeno proti krádeži? My jsme říkali, že to je vojenský prostor. Stává zastřelit, kdybyste chtěli něco krást. Ale jinak, jestli... A nejenom krást, jenom vstoupit. Jestli můžu, ono byl uzavřený i vzdušný prostor do výšky nějakých 10 kilometrů kolem dokola, takže to opravdu je uzavřené. Samozřejmě, že je to zabezpečené proti krádeží. Tak. Není to, jak když se ztratí stíhačka F-35. Jo? Tak myslím, že i v řídícím centru koukete všichni stojí a tleskají, takže myslím si, že... Že jsi taky zatleskal. Tak zatleskáme. A Radek Kerbík to zakončuje krásně. Naráží teda na to minutový zpoždění, sice trochu později, ale za to s perfektním českým komentářem. A to vám nenabídne ani na SAP. Tak zatím ještě ne. Tak jo. Děkujeme. Díky moc. Dušanovi Majerovi z Kosmautexu, Tomáši Přiboje z Technického muzea v Brně, Jirkovi. A Jirkovi. Ale přátelé, neloučíme se na dlouho, protože když si zapnete ve 20 hodin YouTube kanál Hvězdárny a Planetária Brno nebo YouTube kanál Českého rozhlasu, tak tam bude premiéra z Hvězdárny ve Ždánicích, kde jsme vysílali před měsícem zhruba. A když si naladíte v 21 hodin vysílání regionální stanic Českého rozhlasu, tak tam uslyšíte... Ještě jenom prosím přestřihnout, výborně, máme tady detailní pohled. Dobrý. Tak. A ten pyrotechnik se jmenuje Stuart Ridley, takže už víme i jeho jméno. Tak Stuart bude první, jo? Stuart bude první. Dobře, zdravíme Stuarta. Takže ve 21.00 na regionálních vysíláních Českého rozhlasu vysáme odtaď z Jindřichova Hradce, tak se vás naleďte dneska. Z nádherné Hvězdárny a Planetária, tak se máte na to těšit. Kterým děkujeme za to, že nám umožnili vysílat. Jo, Stuart bude to pacient nula, jak se vždycky hledá. Pacient nula, jo, ten to bude šířit dál do světa. Ano, ano, tak jo, dobře. Mějte se hezky. Děkujeme. Děkujeme moc, že jste byli s námi. Mějte se. Na shledanou.